vole, co je? Vždycky most. Jo! Točil jsi to? Co? To jsem já, brácha Pavel. To si děláš, prdě. Ty vole, takovýhle věci musíš natočit, dát na YouTube. Já tě zabiju, Pavle. Není rasista, on je jenom debil. No konečně! Došel se sběrem na posud na střední? Komu chceš nakecat, že máš střední? Tip. No, tak se chovej slušně, komiku, seš tady jenom jako očkování. Pravím do Muzilandu. Promiň, já jsem vždycky nerozuměl. No tak jestli tohle je umělý, tak to teda dost odflákli, ne? Jseš hodně dobrá, že to umyseš. Na kozy si vyhrála, běž už. A vyjde se. Ty drž hubu. Ty vole, Pavel. Nic. Nebylo jenom takový to obyčejný ťuknutí v buřtíku, ne, to ne, tohle. Tohle faráři, ježiši, to byl regulární mákon, to bylo až nepříjemný. Zoran našel. Můžeš jim to prodat na zpátek? No to zaplať a nech si to proplatí z Vatikánu. Jdem. Co s člověkem neudělá, jeden blbej vejšlap na kopec. Ty mě nesmíš poslouchat, když piju vodku. Viděl jsi ho nahýho? A co to máš na sobě? Buď zatáhlej, Luďane. Promiň, vole, musel jsem. Láska si nevybírá. Úhel, Franto. Úhel. Přidej! Drž úhel, Franto, nebo jdeš. Vole, tam dělal čurák jeden. Franto, naložíš ho a hodíš ho do Chomutova. Možký do Chomutova, jako do spalovny, jo? Do nemocnice. Je wunderbar. Ty vole, kam to jede? Zbláznil se. Chánov není Jeruzalém. Ty se snědí tísně, more. Snědá tíseň, ty. Co to je za pičovnu, more, tady to? Co to je? Ty si snědá tíseň, ne? Jdi s tím do prdele, ty vole. To nejsem já. Já jsem domestikovaný. Láš, kurva! Ženská je jako tramvaj z Mostu do Litvínova. Hází s tebou ze strany na stranu a nakonec tě odveze do ještě větší prdele. Do Litvínova jsi mě nikdy nevzal. Vole, Pavle, tak počkej, ne? Pavle. Dáš. Pavle. Dášo. Pavle. Jsem Dáša! Ježiš, promiň. Co tvůj táta? Každý dítě bude mít svoji přezdívku jako... Hejbete černým mostem? Černý tesák nebo černá perla prostě. Nebo delfínek. Co to je? Chci, aby na bílý přenechali trh s perníkem. Delfínek, to je dobrý. Člověk má nějak rozplánovaný celý den. Ty. Zhroutí se to, když zavřu hospodu. Freon v piči. Chudě, nemusíš nám uvařit. To je takovýhle malinký, ten je nejlepší na medu, věř mi. Budu mít mrazáku kuře. Kuře má 200. Mám jí vám doma 4. Jsme u Marcela, vole. To je kde? No, to je místní Jamie Oliver. Vy kokote, ty vole! Používá deodorant. A má kartičku do knihovny. That's right. Jenže on si tam půjčuje knížky a taky je čtel, to není normální. Ředitel dal směru tísení do tematického plánu ze SV. Vidíš? A jste v Osnovách. My prostě nesmíme dopustit, aby Stondy bylo to dospívající dítě s těma svýma vlastníma názorama, rozumíš? Ne, s vlastníma názorama, to fakt ne. Tohle, co zase tohle? Sexy and I know it. Není to ženská, je to přeoperovaný Pavel, vole. Bere hormony a denně se kurva holí. Láska si nevybírá. Tak a dost. Má zajímavé. Trochu hekat, jakože mrdáme, já si připlatím. Já to ke strom, vole. Těžím data. Je Romča doma? Já si myslím, že černá sympatie je taky sympatie. Není tady, jo. Je asi u slepic. On tam rád se dává. Protože Pleška nikdy nechodí sama, tak je tam festival bosohlavů. Pěkná váza. Pěkný oblek. Se bodno. No. Nejdřív hodně panáků a pak ve volném stylu. To zní jako plán. Tak vždycky most. Dost. Most prostě není mediálně atraktivní. To jako fakt? Ty krávo, z tebe je televizní hvězda. Jo, díky. Ty vole. To zmizně kam. To nemůžeš smazat, to je Facebook. Facebook nejde smazat.